Dámy a pánové, a v tuto chvíli prosím přivítejte na pódium pana Oldřicha Černého, ředitele nadace Forum 2000. Ladies and gentlemen, please welcome Mr. Oldřich Černý, Director of Forum 2000 Foundation. Dobrý večer, dámy a pánové, milí přátelé, vidíte před sebou velice ustaraného, ale velice šťastného člověka. Jeho svatost Dalaj Lama je tady na pozvání nadace Forum 2000 prostřednictvím prezidenta Havla, nicméně pozvání je jedna věc a jeho realizace je druhá věc. A proto já bych rád k sobě pozval na pódium člověka, který nám pomohl toto pozvání realizovat. A bez něhož bychom tedy pravděpodobně dneska nikdo z nás vůbec nebyl. Tímto člověkem je současný největší sponzor Fora 2000, zakladatel skupiny Group Maitreya, pan Koláček, kterého tímto zvu, aby byl tak laskav a pozval jeho svátost na pódium. Děkuju vám. Dobrý večer, dámy a pánové. Na mě zůstal úkol nejdůležitější a pro mě nejmilejší, abych pozval na pódium, na setkání s vámi svého přítele a bytost, kterou mám velmi rád, jeho svatost Dalaj Lámu. Please, welcome. So, dear brothers and sisters, I'm extremely happy to be here in Prague once more, and especially meeting with public, because I consider the interaction with public, I always consider useful, because through my talk I can share some of my thought or idea, and through question and answer I also get some of your concern, some of your point which you have interest. Sometimes some unexpected questions is also very helpful to think something other deeper way. So useful. So I'm very happy. Although this dark room, I can't see your face. So sometimes in dark room, when I speak, sometimes I have the feeling I'm talking with ghost. So I can't see very well, but okay, doesn't matter. So, yes, not it. Drazí bratři a sestry, jsem nesmírně šťastný, že zde mohu být s vámi, že jsem zase zpátky v Praze. A jsem velmi šťastný, že se zde mohu setkat s vámi, s veřejností. Mám za to, že takováto veřejná setkání jsou nesmírně užitečná. Jsou nesmírně užitečná, protože když já hovořím, tak se mohu s vámi podělit o své myšlenky a potom, když vy kladete otázky, tak je to zase užitečné pro mě, protože se dozvím, co vás zajímá, jaké jsou vaše otázky. A také často se objeví nějaká úplně nečekaná otázka, která mi potom umožní se nad něčím zamyslet hlouběji, nad něčím, nad čím bych se jinak vůbec nezamyslel.
A teď až do před chvílí jsem vám vlastně vůbec neviděl do očí a když takto mluvím k temnému sálu, tak mám vždycky trochu pocit, jako kdybych mluvil k duchům, protože nevidím do těch obličejů, ale nedá se nic dělat, zkrátka budeme pokračovat. To čížit kosa. So the team the cause of the open mind. Takže název přednášky je tedy Cesta otevřené mysli. So mind itself very open. I mean, every thoughts, every sort of feeling, that means the thousands of millions of come. So that means mind itself very open. No mysl sama o sobě je nesmírně otevřená. Prostě miliony myšlenek a představ nás neustále napadají. To je důkazem toho, že mysl je zkrátka sama od sebe úplně otevřená. I think problem is, although the mind or thought have the capacity to look, I think, all aspects, and also we human mind, also the capacity to think about consequences of long future. But sometimes we choose just sort of one object, and just think about that, and also the not thinking about long-term consequences, but hold our mind, concentrate and short interest, so short-sightedness, like that. So, firstly, I just want to share my two commitments. That is my main concern. Number one, promotion of human value, including open our mind, our thought. The second commitment is promotion of religious harmony. So these two commitments is, till my death, I fully committed. Přestože mysl sama od sebe je tak otevřená, tak problém spočívá v tom, že ačkoliv máme mysl, která je schopná uvažovat z dlouhodobého hlediska, která je otevřená a široká, tak my máme takovou tendenci, že se zaměřujeme na třeba jenom jeden nějaký objekt nebo jednu věc a ta tak pohltí naše soustředění nebo naši pozornost, že nejsme schopní vidět tu celou šíři. Že místo toho, abychom dokázali vidět i dlouhodobé důsledky toho, co děláme, tak se vlastně soustředíme jenom na ty bezprostřední důsledky, bezprostřední dopady. Vlastně se tomu dá říct, že jsme svým způsobem takový krátkozrací, když používáme svou mysl, která je původně otevřená tímto způsobem. A já bych tady nejprve se s vámi chtěl podělit o to, co jsou mé dva hlavní závazky, které jsem přijal v tomto životě. Věci, na kterých mi nejvíce záleží. První z nich je, že jsem se odhodlal, zavázal, že budu ve světě šířit lidské hodnoty, nebo hodnoty lidství, ty, které jsou nám, lidem, vlastní. A ten druhý závazek, to je závazek ve světě šířit nebo prosazovat náboženskou harmonii, nebo harmonii mezi různými náboženstvími. A až do mé smrti jsem se zavázal, že těmto dvěma úkolům se budu věnovat. The first part, promotion of human value, because see, everyone
is you want happy life, successful life. And from birth, we have the right to have happy life, a successful life. So it seems the happy life or successful life, of course, much depend on our action. And action much depend on the motivation. Or I think here the one aspect or one factor is determination and wisdom. And determination, wisdom, in order to in order to be constructive, the motivation is the key factor. The intelligence or wisdom or intelligence and determination guided by negative emotion such as hatred, anger, then long run you get more trouble. I think any action, any effort out of hatred not only creates some problem to other, but also, you see, great damage about one's own peace of mind, through that way, even one's own health. So therefore, the human determination, human intelligence should guide it or motivate it by positive emotion. That's compassion, love, affection. These things, and I think any action out of love, compassion, or affection usually become positive. And result will be positive because it brings positive result. So these positive thing, the positive motivation or positive sort of emotion, I consider human value. And also intelligence and human determination, these I consider human value. Tak tedy teď k tomu prvnímu z těch dvou závazků, a sice k mému závazku nebo odhodlání ve světě prosazovat nebo šířit hodnoty lidství. Každý z nás, vy stejně tak jako já, chceme být šťastní, chceme mít šťastný a úspěšný život. A od narození máme všichni právo na takovýto život, na život, ve kterém budeme šťastní a úspěšní. A když se podíváme na to, v čem takové štěstí a úspěch tkví, potom to vypadá, že štěstí a úspěch pochází z našich činů, z toho, co děláme. A u každého činu, který děláme, zase to, co rozhoduje o tom, jaký ten čin je motivace, s kterým ten čin děláme. A mám za to, že naprosto takovým klíčovým faktorem pro to, jaký je náš čin, jaké je naše jednání a naše motivace, je naše odhodlání a moudrost. Ovšem, aby toto odhodlání a moudrost byly použity správným, konstruktivním způsobem, tak je zase nezbytné, aby naše motivace byla správná, abychom byli motivováni právě pozitivními emocemi nebo emocemi, které jsou konstruktivní. To jsou právě ty lidské hodnoty, o kterých hovořím.
Protože když máme například velmi silné odhodlání a dokonce i moudrost, ale tyto jsou řízeny negativními emocemi nebo destruktivními emocemi, tak potom výsledkem nebude ani štěstí, ani úspěch, i když to tak možná zpočátku bude vypadat, ale z dlouhodobého hlediska výsledkem takového činu, který je motivován negativní emocí, bude vždycky jenom ještě více starostí, ještě více problémů. A nejenom problémy pro druhé, ale dokonce i problémy pro nás samé, protože když se dopouštíme negativních činů, tak tím narušujeme klid naší vlastní mysli a přinášíme tak vlastně utrpení sami sobě. Proto je tedy důležité, aby když používáme své odhodlání a inteligenci, aby tyto byly řízeny nebo aby vycházely z pozitivní motivace. Co to je taková pozitivní motivace? To je motivace, která vychází ze soucítění a lásky a péče o druhé. Jakýkoliv čin nebo jednání, který vychází z těchto emocí, je potom pozitivní a přináší štěstí nám i ostatním. Tyto pozitivní emoce, to je to, co nazývám lidskými hodnotami nebo hodnotami lidství, které jsem se zavázal šířit. I think human intelligence is the, real demarcation. A human being and other species of mammals. I think our human intelligence is something really very unique and I think really great. But intelligence alone, whether intelligence bring happiness or successful life or intelligence bring more trouble, not very sure. I think some of these troublemakers, including terrorists, I think some of these people, as far as their intelligence is concerned, I think very sharp. So they calculate all the detailed plan precisely, and they execute them. Their mind is very, very sharp. Like, I think the September 11th tragedy in New York as well as Washington, such tragedy, such sort of unbelievable sort of destructions cannot take place without modern technology and human intelligence. But these two things, modern technology and human intelligence, guided by hatred, then these things happen. So, intelligence itself, marvelous, but can be either destructive or constructive. So that depends on the motivation. So negative motivation such as hatred, now these destructive things, intelligence become a factor for destruction. Motivation, compassionate motivation, then our intelligence, our ability turn into constructive, positive. A lidská inteligence je něčím velmi vzácným a je to, co nás lidi odlišuje od ostatních bytostí, od ostatních zvířat. Je to něco velmi jedinečného a hodnotného. Ovšem inteligence sama o sobě nám není zcela jisté, zda inteligence sama o sobě nám přinese štěstí a úspěch a nebo nikoliv. A na čem záleží? Proč tomu tak je? Když se například podíváme na některé lidi, kteří působí ve světě spoustu problémů, jako třeba na teroristy, tak to jsou často velmi inteligentní lidé, kteří mají velmi ostrou a jasnou mysl a kteří jsou například schopní vymyslet velmi detailní a propracovaný plán a potom ho přesně uvést nebo podle něj jednat, až nakonec dojde k něčemu tak strašnému, jako například k událostem 11. září v New Yorku.
Tento plán by nebyl možný, kdyby ti lidé, kteří s ním přišli, neměli velmi dobrou a vysoce vyvinutou inteligenci. Ale jasně z toho vidíme, že jejich inteligence byla právě vedena nenávistí nebo negativními emocemi. A to, když se stane, tak potom výsledkem je taková tragédie, k jaké tenkrát došlo. To znamená, že inteligence je něčím skutečně jedinečným a úžasným, ale na to, zda nám bude pomáhat a nebude, to záleží na tom, jakým způsobem nebo s jakou motivací tu inteligenci používáme. Když ji používáme s negativní motivací, potom výsledkem bude jenom ničení a jenom něco, co bude ubližovat ostatním i nám. Naopak, když ji používáme s motivací, která vychází z lásky a se soucítění, tak potom teprve i tato inteligence může přinést něco dobrého. If motivation is negative, such as hatred or anger or fear or strong, jealousy, then even religious teaching also become destructive. And like that, I think every human activities, the human professions can be destructive. I like the politics. Usually the people call dirty politics. Why? The people who involve in the politics is without a principle, without honesty, without morality. Then politics become dirty. Similarly, if you carry these activities carried by negative emotion, then even religion also become dirty religion, dirty business, like that. So therefore, we cannot judge merely on the action, but we have to think about the motivation. So, now motivation, as I mentioned earlier, is compassion or affection. Now first, I think it's important to know what is the meaning of compassion. Compassion, I think roughly we can categorize 3 levels. One, affection or compassion towards one's own relatives, or one's own lovers, loved ones. Now that, although there is sense of closeness, sense of concern there, but they much depend, much mixture with attachment. Mixed with attachment. So that kind of love or compassion can be sort of mixture with hatred. Love and hatred can go together. Right. Almost like that. At one moment, very love, very effective, affectionate. Then due to slight sort of events, turned hatred. Go like that. That's actually biased affection or compassion, not genuine compassion. And then the second category, usually we have some kind of sense of concern towards the suffered people or suffering people. There, that compassion is something like pity, pityness. And there, the sense of yourself superior, the other lower. There is one important element of genuine compassion, that is respect other. That missing.
look down. So these are biased sense of compassion, but very limited. Sometimes such compassion may bring more anger, more disasters, more trouble. Now the third category, the genuine compassion, that is not based on their attitude towards oneself, but rather recognize the others just like myself. They also have every right to achieve happy life, to overcome suffering, yet you see they are passing through difficulties, suffering. Then on that recognition develop sense of concern. Now this sense of compassion, a sense of concern can go even your enemy. Enemy, as far as their attitude is concerned, harming on you. Therefore we consider enemy. But the other side, they're also human being. They also have every right to overcome suffering. So, on the basis of aspect of human being, you can keep genuine sense of concern and compassion. But another aspect, they are harming on you. So on that level, you see, you can take appropriate countermeasure or countermeasures, but without losing genuine compassion on the basis of recognition, they also as a human brothers, sisters. So that compassion is unbiased compassion. And also, the two previous compassion, these are more or less spontaneous. The third compassion can develop through training. So usually, I think roughly speaking, those emotions which develop spontaneous, these usually harmful. Those emotions, through training, through reasoning, more positive, more beneficial. Because you see, it developed through effort. Through effort means through reasoning. So reasoning, that must be logical. And through because of the sound basis. On the basis of reason? Valid. Or validated, yes, validated reasons, validated factor, then develop this kind of emotion. So these are usually positive. Yes, translate. Když naše jednání je motivováno negativními emocemi, jako je hněv, nebo nenávist, nebo strach, nebo velmi silná žárlivost, tak potom jakákoliv aktivita, které se věnujeme, se stává aktivitou neprospěšnou. A dokonce i to se dokonce dá říct třeba i o náboženství. Když pěstujeme náboženství, ovšem vycházíme přitom z těchto negativních emocí, tak potom to nemůže přinést nic pozitivního. I ten výsledek bude negativní. A dá se to říci o jakékoliv sféře lidské aktivity, o jakékoliv profesi. Záleží jenom na tom, jakou motivaci přitom máme. To je jediné, co rozhoduje, zda to, co děláme, bude mít pozitivní anebo negativní následky. Například o politice se často říká, že politika je špinavá. No proč se to říká? Říká se to proto, že mnoho politiků nejedná na základě pozitivní motivace, ale na základě negativní motivace, že se neřídí žádnými principy lidství, žádnou morálkou. A stejně tak můžeme říci, stejně tak jako říkáme špinavá politika, můžeme říci i špinavé náboženství. Pokud se ti lidé, kteří se náboženství věnují, pokud přitom vycházejí z negativní motivace, z negativních emocí.
A tím pádem se dá jednoznačně shrnout, že jakákoliv činnost, kterou děláme, bude určena jedině tím, jakou přitom máme motivaci. Proč se toho, co děláme, proč se toho dopouštíme, proč to děláme. Když je motivace a výsledek té akce nebo toho činu bude pozitivní pouze tehdy, když naše motivace bude vycházet z lásky a ze soucítění. Co je to soucítění? Zamysleme se tedy nad tím. Soucítění se dá rozdělit vlastně do takových 3 úrovní, nebo existují 3 druhy soucítění. První druh soucítění, to je soucítění nebo lásky, to je soucítění, které cítíme ke svým nejbližším, ke svým příbuzným. Je tam pocit velké blízkosti a na základě tohoto pocitu blízkosti potom cítíme k těmto lidem lásku. Ovšem tato blízkost je zároveň smísena s připoutaností. A nebezpečí u tohoto soucítění je takové, že je tam vlastně ta láska nebo náklonnost smísená s hněvem. A často známe tu situaci, že stačí, aby se jenom něco trochu změnilo a najednou ta bytost, kterou jsme tolik milovali, se pro nás stane tou bytostí, kterou nejvíce nesnášíme nebo je nám nejvíce nepříjemná. Stačí jediný okamžik a veliká láska, kterou k někomu cítíme, se najednou může proměnit v nenávist. Potom ta druhá úroveň soucítění, druhý druh soucítění, to je soucit nebo soucítění, které cítíme k lidem, kteří trpí. Ovšem nebezpečí u takového druhu soucítění je ten, že při něm k těm lidem, ke kterým máme soucit, necítíme zároveň úctu. Máme nějakým způsobem pocit, že my jsme na tom dobře, že my jsme vyšší, lepší, zatímco oni jsou na tom hůř, jsou níže a není tam pocit úcty a rovnocennosti s těmi bytostmi, ke kterým tu laskavost nebo soucítění cítíme. A proto i toto druhé soucítění nebo druhý druh soucítění může často přinést více utrpení a více problémů než radosti pro ty druhé. A potom je tu ten třetí druh soucítění a to je opravdické soucítění, které není založené na tom, jaký vztah k nám ti druzí lidé mají, zda jsou to naši přátelé, nepřátelé, zda jsou to naši blízcí a tak dále, ale toto soucítění vychází jenom z pochopení, že ten druhý, stejně tak jako já, chce mít život, který je šťastný a který je úspěšný a že na to má úplně stejné právo tak jako já. Ale přitom vidíme, že se mu toho štěstí nedostává, že ten druhý člověk trpí. A protože tohle vidíme, tak v nás vyvstává pocit laskavosti nebo soucítění k tomu druhému a to je to, co opravdu nazýváme soucítění. A tento pocit můžeme cítit i vůči svému nepříteli, přestože je někdo náš nepřítel v tom smyslu, že nám nějakým způsobem ubližuje, tak na druhou stranu je to také lidská bytost a také můžeme chápat nebo vidět, že stejně tak jako my má právo na štěstí, chce být šťastný, ale přitom se mu toho štěstí nedostává a trpí. A když naše soucítění tedy vychází z tohohle přesvědčení, tak to je potom opravdové soucítění, které na rozdíl od těch předchozích dvou není nijak zakalené, nikomu přitom nestraníme. Je to soucítění, které je úplně otevřené a vychází z toho, že chápeme, že jsme si všichni vzájemně bratry a sestrami. A ty první dvě soucítění, to soucítění ke svým blízkým a to soucítění k lidem, kteří trpí a připadá nám, že jsou na tom hůř než my, ty se objevují v podstatě spontánně. Nemusíme dělat nic speciálního, aby jsme je cítili. Zatímco to třetí opravdické soucítění, to je něco, co se objevuje na základě tréninku, nebo musíme se to naučit v sobě probouzet. A obecně řečeno, všechny emoce, které se objevují spontánně, jsou většinou škodlivé. Zatímco ty emoce, které v sobě musíme pěstovat, které v sobě probouzíme na základě toho, že nejprve dobře přemýšlíme o tom, co je dobré a co není dobré, že logicky uvažujeme a na základě toho logického uvažování dojdeme k závěru, který je díky tomu logickému uvažování podložený a hodnotný. A když potom na základě tohohle jednáme, tak to je teprve emoce, která může přinést něco pozitivního, na rozdíl od těch, které se projevují spontánně. Although that kind of unbiased compassion come through training, but the seed of that compassion, I think, will come biologically
biologically. It's the seed. So I think, not cultivated, but something by nature. Because we need that. Now, at the time of birth, the child, no idea who is that person. Or no idea as a mother. But biologically, you see, as soon as born, there's some kind of the bonds there. Very strong bonds. Inborn. Oh, Inborn. Inborn way. Immediately, the child develop the sense of totally relying on that person. Very close. And as soon as that person remains there, the child feel happy, satisfied, secure. If depart, separate from that, they immediately feel insecure. At the mother side also, immense sort of sense of caring. So that's nature created that way. Those mammals, you see, including birds, you see, they no need others' care. Then those, you see, offspring, they manage themselves. Like some turtles and also some butterfly, like that. The mother lay down the egg, then left, never met. So the offspring, they themselves taking care. So I don't know. I really wondering, turtle offspring put together their mother, I don't think they have the capacity to show affection. Because the nature creates such way. Other mammals, their survival depend on others' care, like puppies or kittens. And human beings, small birds, their life survival depend on others' care. So now there must be some element in the mental level to come together. That's the affection. So usually love, affection brings together. Hatred, fear, expel. Separates. I think emotional level, I think there is certain sort of, element. The certain element, their action is to bring all the favorable things. That's the action, that's affection, love, compassion brings together. Then fear, anger, hatred, supposed to expel the obstacle. To devise. Spiritual, happy, gajim, drawa, tunjin, dua. So that kind of, I think, emotion, even those, I think physical level also, I think we have this certain sort of body element, they bring favorable things and expel, like virus or these negative things, expel. By body's certain cells doing that way. So these plants also have the similar sort of as an element. The oxygens or these things taking, and some negative things come, there is some certain sort of the particles which expel. So emotion level also, I think there are two elements. So the most powerful element to bring together at that moment, just after birth, is immense sort of closeness feeling towards mother, and mother's care
I think, reach our deep experience, Deep into them. deep in our mind. I think that experience is the basis of our life. I believe our capacity to show concern others, the seed started from that time. That moment. Or that moment. So sometimes I telling people, I think the most precious and most, the priceless gift which we received in this life, I think from mother's love, compassion. That's, I think, most important, precious, priceless gift. So that's not come through religious teaching, not come through law, certainly not come through police force. But these, by birth, by nature, these things will happen. I believe that's, I think, the basis of our happy life. So now on that, based on that seed, now through training, through cultivate, through strengthening that, and then we have the capacity to develop unbiased, unlimited compassion. Through training, through education, not through prayer. So here, I think we have to make distinction. Religious faith and religious teachings and certain values come by nature, not through religion. So this part, certain values which come from birth, by nature, that I consider secular ethics, basis of secular ethics. So love and compassion is I think the very important message of religion. But ultimately, love and compassion come from by nature, not by religion. Instinctively. Ale přestože říkáme, že to třetí soucítění, to opravdové soucítění nebo nestranné soucítění se rozvíjí tak, že ho v sobě musíme tréninkem nebo výcvikem, naším aktivním výcvikem, tak zároveň v nás už bytostně máme zakořeněno semínko tohoto skutečného soucítění. Je v nás přirozeně biologicky přítomno, nebo od přírody je nám dáno. Protože je to něco, co pro svůj život nezbytně potřebujeme. Když se podíváme například lidského zrození, tak malé dítě okamžitě, jak se narodí, tak pocítí ke své matce, kterou přitom nikdy v životě nevidělo, tak k ní cítí neskutečnou blízkost a neskutečnou lásku a stejně tak ta maminka cítí nesmírně silnou lásku k tomu dítěti, přestože je to vlastně poprvé, co se spolu setkávají. A toto je přítomno, toto je tu zcela přirozeně přítomno. Není to něco, co by v sobě ty bytosti musely probouzet. Jakmile se to dítě narodí, tak když je s maminkou, tak se cítí šťastné, spokojené, přestane plakat, cítí se, že je v bezpečí. A jakmile ta maminka někam odejde nebo zmizí, tak se to děťátko cítí ohrožené a nešťastné. A tady ta vzájemná láska, to je právě příklad toho, jak je v nás tahle laskavost a vztah, strašně vřelý vztah k druhému bytostně přítomen.
Je to něco, co my lidé, co je nám lidem vlastním. A když to například srovnáme s jinými, třeba živočichy nebo zvířaty, jako s některými savci, dokonce i ptáky, nebo když se podíváme například želvy, dejme tomu, nebo i nějakého motýla, ale podívejme se tak u těchto zvířat tam ta maminka klade vajíčko, potom odejde a potom z toho vajíčka se vyklube ten potomek a ten už se o sebe postará sám. A vlastně tam není přítomna tady ta nesmírná láska úplně od počátku mezi tou maminkou a tím dítětem. A naopak u jiných zvířat, jako u třeba psů a koček, tak tam je to taky tak, že nejprve jsou ty malá zvířátka úplně závislá na té maminčině lásce a péči. A z toho vidíme, že tohle je něco, že tento vztah nebo tato laskavost, tento pocit blízkosti je něco, co je nám úplně bytostné, co vlastně na fyzické úrovni je nám zcela vlastní. To je jakoby součást prvků, ze kterých se skládáme. Když se obecně podíváme na lásku a na nenávist, tak láska je něco, co věci spojuje, co přináší věci dohromady, zatímco nenávist je něco, co se snaží věci oddělovat nebo od sebe nějakým způsobem odtahovat, odtlačovat. A stejně tak láska vždycky souvisí s tím, co je příznivé. A to, co je příznivé, dokáže rozpoznat a jak si do sebe přinést. Zatímco, co se týče strachu, hněvu a nenávisti, tam jde vždycky o to, že se snažíme něčeho zbavit nebo něco od sebe odpudit, něco zničit. A tohle funguje na úplně fyzické úrovni a nejenom na fyzické úrovni nás, lidských bytostí, ale dokonce i když se třeba podíváme tady na tu květinu, tak ta květina úplně přirozeně potřebuje kyslík a zároveň některé jiné prvky, které nepotřebuje, do sebe nepřijímá. A je to něco, co je úplně na fyzické základní úrovni takhle v přírodě přítomno. A stejně tak tedy, když se vrátíme k tomu lidskému zrození, tak tam hned po narození ten nejdůležitější prvek nebo to nejdůležitější, jak ta narozená bytost, tak ta maminka cítí, je právě nesmírná laskavost, nesmírně blízký vztah. A tato zkušenost zrození je potom základem našeho lidského života. A mám pocit, že pro nás, pro všechny, ten největší, nejvzácnější, úplně nevyčíslitelný dar, který jsme všichni obdrželi, je láska, kterou k nám chovali naši rodiče, naše matka. Je to láska a soucítění, kterou jsme dostali od svých matek. A tady ta láska, to je něco, co nevychází z náboženského učení, stejně tak to není něco, co by se nějak řídilo zákonem, nebo co by se v nás probuzilo na základě zákonných nařízení, ani policie nám k tomu nějak nenapomáhá. Je to něco, co je nám naprosto přirozené, co od okamžiku našeho zrození v sobě máme. A tento pocit, tato láska, tato laskavost, to je základ našeho šťastného života. A je to na základě tedy tohoto semínka lásky a pocitu sounáležitosti, když potom pomocí výcviku, pomocí pěstování správným způsobem sebe sama v sobě rozvíjíme, tak tím se nám potom může podařit rozvinout to opravdové soucítění, které je nestranné, které směřuje ke všem bytostem bez výjimky. A k tomu je zapotřebí právě dobrého, správného výcviku, správného vzdělání. A musíme rozlišovat, musíme umět rozlišovat na to, co se naučíme, na to, o čem hovoří náboženství, náboženská učení a přesvědčení a to, co je v nás bytostně přítomno. To, co je v nás bytostně přítomno, ta láska a ten pocit sounáležitosti, o kterém jsem až doteď mluvil, to je podle mě základ světské etiky. Ovšem tento základ, to, co je v nás bytostně přítomno, je zároveň semínkem toho, co se potom všechny náboženské tradice snaží rozvíjet, když se z nás snaží, nebo když se my sami ze sebe snažíme udělat dobré lidské bytosti. And I want to explain the meaning of secular ethics. Some people
I think, firstly, some people feel moral ethics must be based on religious faith. Another opinion is moral ethics not necessarily based on religious faith, but it can develop through training. So now secular means, some people consider secular means rejection of religion. But some people, secular means respect all religion. No kasuda, preference to one religion. But all religion, respect all religion, and include non-believer. I think in India, India's constitution based on secularism. So that I believe that's the I think meaning. That interpretation is better. Not rejection, but respect all tradition, including non-believer. So the secular ethics, I usually consider these things which come by instinctively or by naturally because of the necessity of our survival. First translate. Let me think next sentence. Tato laskavost tedy, která je v nás bytostně přítomná, je základem světské etiky. Co to je světská etika? Někteří lidé si myslí, že morálku v sobě můžeme pěstovat na základě náboženského přesvědčení a jiní lidé si myslí, že naopak morálka musí být pěstována pomocí světského vzdělávání nebo výcviku světského. Ovšem potom ještě existuje různé chápání toho slova světský, světské vzdělávání. Světský pro někoho znamená, že to je odmítání náboženství jako takového, jakéhokoliv náboženství. Ovšem druhé možné chápání toho, co to je světské přesvědčení, je, že to v sobě obnáší úctu ke všem náboženským tradicím. Ani jednu jedinou nevyjímaje. Například indická ústava je příkladem tohoto druhého pochopení toho, co to znamená světský, protože ta ústava je založena na světských principech, světských tradicích, ovšem zároveň je v ní ustaveno, že budou respektována všechna náboženství a všechny tradice, což je velmi dobrý příklad. So I think at a young age, small young children, they do not consider importance of the family background or religious faith or racial things. But these young children, they consider most important is human. I think human. The other play together and showing smile. That's the most important. They consider, irrespective of other sort of differences. I think that's, in a way, very fresh, very human attitude. Then secondly, that also a kind of open mind. We eventually grown up, we neglect or we feel the human level is less important. The important is their family background, their wealth, their education, their influence, or their religious faith. We emphasize the importance of these things. I think then our mind more closer, mind more narrow. Another aspect,
when you have more compassionate feeling, compassionate mind here, mind actually opened. Through that way, you can communicate with other fellow human beings, including animal, very easily communicate. When hatred or extreme self-centered motivation, extreme extreme self-centered motivation there, then our mind closed. Very difficult to communicate with other people. And then again, from the health viewpoint, now latest scientific findings shows the hatred, this negative emotion actually eaten our immune system. Eaten or destroyed, weakened our immune system. Compassion, calm mind is actually improving our immune system. And we know very well that too much anger, too much fear, we lost our sleep very easily, isn't it? And also even dream, a lot of nightmare. If you're compassionate and anything take easy way, then your mind more calm, good sleep, no need sleeping pill, no need tranquilizer. By nature, you have every sort of condition. I mean, some kind of countermeasure, all those tragic sort of thing, disturbed mind, they are sort of countermeasure by nature. That's the compassion. When you face some unwanted person, usually you get more irritation. Very difficult to face that. But you have some training of compassion. Then look, consider that like another human brother. Then much easier to meet, to face. So then you see your sort of inner sort of element become more calm, much tense, much sort of fear, much tense, and also the sort of if you have some kind of wrong motivation, then if you compare to pretend, then I think our cells, then cell of our body, then become much busy, agitated. So you see, double job, feeling there and showing something different, isn't it? So the physical, these small, millions of particles, then I think very busy. How to arrange that? So open, warm-hearted, nothing to hide. Treat them as a brother, sister, and talk straightforward. These small particles, then relax. A když se podíváme například na malé děti, tak malé děti jsou schopny si spolu hrát, aniž by přitom řešili, z jaké rodiny to druhé dítě pochází, nebo jakého je náboženského vyznání, nebo jaké je národnosti nebo rasy. Zkrátka si jenom hrají společně, usmívají se na sebe a to je úplně nejdůležitější. A je to proto, že děti jsou ještě velmi svěží, mají tento svěží postoj lidskosti a jejich mysl je v tomto smyslu velmi otevřená. A potom, když vyrosteme,
tak se naše mysl poněkud zúží. A to, co pro ty děti je nejdůležitější, to, že si tam hrají s někým, kdo je stejně tak jako oni, taková nějaká lidská bytost, s kterou si hrají, tak to pro nás najednou přestane být důležité a nedíváme se na druhé lidi jako na stejné lidské bytosti, jako jsme my sami, ale mnohem víc nás zajímá právě z jaké rodiny pocházejí, jaké mají vzdělání, jestli jsou vlivní nebo nejsou vlivní, jakého jsou náboženského vyznání a tak dále a tak dále. A tohle se pro nás stává mnohem důležitější a tím se naše mysl vlastně zužuje oproti tomu, jak byla na začátku otevřená. A když je naše mysl otevřená, když je v naší mysli soucítění, tak je potom pro nás mnohem jednodušší s ostatními komunikovat. Stejně tak, jako je to jednoduché pro ty děti, protože vidíme tu druhou osobu jako lidskou bytost, je to lidská bytost stejně tak jako my sami, a nebo nejenom s lidskými bytostmi, ale i ze zvířaty. Zkrátka, když je v naší mysli soucítění, v našem srdci soucítění, tak je komunikace s kýmkoliv mnohem jednodušší. Naopak, když je naše mysl motivována sebestředností, nebo když jsme zaujati sami sebou a není v našem srdci soucítění, tak se naše mysl vlastně uzavírá a komunikace s kýmkoliv jiným se stává najednou velmi obtížnou. A nejenom ta komunikace, dokonce když se podíváme, jaký vliv má soucítění a naopak nějaká nenávist vliv na naše zdraví, naše fyzické zdraví, tak nejnovější vědecké důkazy dokonce, nebo experimenty dokazují, že negativní emoce oslabují náš systém, náš imunitní systém, zatímco pozitivní emoce jako soucítění našemu systému, našemu zdraví velmi svědčí. A známe to i z vlastní zkušenosti. Když v sobě živíme nebo cítíme spoustu hněvu a strachu, tak začneme mít problémy, přestaneme spát, musíme brát nějaká sedativa nebo prášky na spaní, nebo máme v noci nějaké strašlivé noční můry. Stejně tak a na druhou stranu, když je v našem srdci soucítění, tak všechno vlastně můžeme brát s velkou lehkostí a naše mysl stále zůstává pokojná a otevřená a také se nám dobře spí a nemusíme brát žádné prášky na spaní ani žádná jiná sedativa. A to je něco, co je zkrátka přítomno co je v nás přítomno od přírody, zcela bytostně. A když je naše mysl klidná, když je v ní soucítění, tak vlastně tohleto soucítění nebo tato otevřenost mysli je takový automatický protijed na všechno ty bláznivé věci, které přicházejí zvenčí, všechno, co nás může rozčilovat nebo mást, ale když je naše mysl klidná a laskavá, tak se nám s tím nakládá mnohem snázeji, mnohem snazším způsobem. Když například se máme setkat s nějakou osobou, která je nám vyloženě nepříjemná, tak když k té osobě cítíme negativní emoci, tak potom to setkání je opravdu také nepříjemné. Zatímco když se na tu osobu díváme jako na lidskou bytost, která má právo na štěstí úplně stejně tak jako my, tak je potom i takové setkání mnohem jednodušší. A je to tím, že když k tomu člověku přistupujeme s negativní emocí nebo se snažíme nějak navenek vypadat, ale vevnitř si přitom myslíme něco jiného, tak je to zátěž i pro náš fyzický systém, i pro naše tělo, protože vlastně najednou se celé naše tělo i mysl musí hrozně zaměstnávat tím, že vevnitř si něco myslíme, ale zároveň v tu stejnou dobu navenek se snažíme vypadat jinak a vlastně všechny ty malinké částečky, ze kterých se skládáme, se najednou úplně zmatou, protože to je hrozně obtížné nějak zajistit tuhletu rovnováhu, jako zároveň si něco myslet vevnitř, ale přitom navenek předstírat něco jiného. Naopak, když nic nepředstíráme a zkrátka k tomu člověku přistupujeme s úplnou otevřeností, tak je to i pro ty malé částečky mnohem jednodušší, prostě se můžou uvolnit a dělat to, co dělají a není tam žádná starost o to, jak zařídit, aby se náhodou neukázalo, že něco předstíráme a tak dále. A když zkrátka nemáme co skrývat, tak můžeme k tomu druhému člověku, k jakémukoliv člověku přistupovat úplně otevřeně a naše vlastní tělo, naše vlastní buňky a prvky se můžou taky úplně uvolnit. Now another aspect of compassion is, I think, in order to see the thing
or in order to see the reality, I think calm mind is very important factor. If your mind agitated, then your attitude become more biased. Right? So as a result, you can't see the reality. So most of the trouble, even at the global level, because of, I think, the man-made trouble, most of these, because our handling these problems is unrealistic. Because we do not realize the reality. Because our sort of attitude, the attitude to look at these things, our mind, either more fear, more anger, more tense, more more too much stress. Then the mental level, that kind of sort of level, very difficult to see the reality. Although we say objectively, we are looking objectively, but the mind which try to see the thing objectively, but mind itself now deluded. So therefore, influenced by the negative emotion, or another word, narrow-mindedness. So often you see they create trouble or fail to bring the satisfactory result. And now here, compassion brings inner strength. Compassion brings positive atmosphere. Through that way, compassion creates calm mind. So with calm mind, see truly, objectively, the reality. Then, if something negative, something unwanted, yes, the method accordingly. Something good we want, the action accordingly. They're both realistic. So, result, what we want, then get away. So that also, I think one important element about compassion. Pak je tu ještě další aspekt soucítění, nebo něco, co souvisí se soucítěním. Abychom mohli vidět realitu, skutečnost takovou, jaká je, tak musí naše mysl být klidná. Když mysl není klidná, když je nějakým způsobem rozčílená nebo vychýlená, tak se potom stává omezenou, nebo už není nestranná, ale straní něčemu. A taková mysl, takováto zúžená mysl potom nedokáže vidět skutečnost takovou, jaká je. A všechny problémy, které i na globální úrovni si lidé způsobují, a všechny problémy, které se na globální úrovni snažíme řešit, a třeba někdy to vypadá, že neúspěšně, tak je to právě proto, že k nim přistupujeme s myslí, která není otevřená, a s myslí, která je omezená, která je zúžená. Protože například se snažíme tyto problémy řešit, ale jsme přitom motivováni strachem nebo hněvem, nebo jsme zkrátka příliš napjatí, nebo je v tom celém úsilí příliš mnoho stresu, příliš mnoho napětí. A to nám nedovoluje ani takhle na globální úrovni vidět ty problémy jako takové, jaké opravdu jsou. Vidět skutečnost takovou, jaká je. A i když přitom například říkáme, že se opravdu snažíme na problém dívat objektivním způsobem, tak se na něj objektivním způsobem dívat nemůžeme, když je naše mysl přitom zároveň rozčílená nebo vystresovaná, protože naše mysl zkrátka v takové chvíli nemá tu kapacitu být otevřená a vidět skutečnost takovou, jaká je.
A tím si místo toho, abychom problémy řešili, většinou způsobujeme ještě další problémy, anebo zkrátka se nám nedaří nacházet to kýžené řešení problémů, které tady už jsou. Soucítění z tohoto hlediska nám potom přináší vnitřní sílu a klid mysli. A tento klid mysli a vnitřní síla nám potom umožňují vidět realitu opravdu objektivně. A když vidíme realitu objektivně, tak potom už je snadné vidět to, co je prospěšné, to, co je pozitivní a přijmout ta správná opatření, aby to, co je prospěšné, se posilovalo a rozvíjelo a naopak jasně vidět, co prospěšné není, co nepřináší žádný užitek a potom přijmout ta správná opatření k tomu, aby už se v tom dál nepokračovalo. Yeah. So now, I think for promotion of human value, mainly compassion, I think mother have, I think, very, very important role. Give maximum love, compassion, affection towards firstly one's own child, then also the others. I think those children who grown up, I think including myself, who grown up in the atmosphere of full of affection. My mother, so kind, was a lady, illiterate, farmer, but very warm-heartedness. So we never saw our mother lost temper. Always gentle, very compassionate. So I think we grown up under that kind of atmosphere. So if I grown up in an atmosphere where lacking affection, then today my attitude could be more different. So I think everyone, we all, no one come from sky or come from flower, but come from mother. So we survived here and have the capacity to show affection to other because of we received maximum affection from our mother. So I think the mother have very important role. Then education. Modern education system, I think, pay every university attention about the brain development or knowledge, but not adequate pay attention about development of warm-heartedness. So now we must take. So in America, in many places, I raised this issue. So now, including some scientists, now carrying some experiment. So they found positive result. Some training of mind, mainly compassion. Then after a few weeks, they find some positive result. So now, some organization, some individual are really working make some concrete or say kind of concrete sort of plan like that. So here maybe some teachers so think more about our inner value. Then teach in your class about these values, and then the teaching compassion is not just a word, but your attitude. The teacher side implement the compassion. Then the children, the student get the experience from teachers in the home, from mother or parent, in the classroom, from teacher. I think that's the proper way to raise a kind of, perhaps I think, a new generation, more compassionate generation. Through that way, we can develop more compassionate society. So that's about my
my talk. So, if you feel some sense, then think more. If you feel not much sense, forget it. Thank you. Now, written question. Few questions now we already received, but there's somewhere I think the microphone arranged. So the people, those people you see have some questions, come towards the microphone, and then put questions. Já nejdřív Yes, that's right. Tak teď ještě přeložíme ten poslední úsek. Z hlediska tedy toho šíření nebo podporování hodnot lidství mám za to, že role matky je zcela zásadní. Matka, která dává lásku a soucítění svým dětem a i všem dětem, nebo i jiným, i druhým, to je něco, co je pro nás všechny zcela zásadní a nezbytné. Děti, které vyrůstají v prostředí laskavosti a vřelosti, jsou potom mnohem více odolné a naopak děti, které v takovém prostředí nevyrůstají, tak to na ně může mít potom do života trvalý vliv. Například já, když si vzpomenu na svoji vlastní maminku, tak ta byla nesmírně laskavá, vyrůstala jsem v úplně krásném prostředí, přestože moje maminka byla nevzdělaná a byla z prosté rodiny, tak její laskavost byla nesmírná. Nikdy jsme neviděli, že by například maminka se na nás nějak rozčílila. Vždycky zůstávala k nám laskavá a bylo to nádherné prostředí, ve kterém jsem vyrůstal. Mám za to, že kdybych jsem vyrůstal v jiném prostředí, tak potom možná i můj současný postoj by byl poněkud jiný. A my všichni jsme se narodili. Nikdo z nás tady nespadl z nebe nebo nějak nepovstal z nějaké květiny, tudíž všichni máme svoji maminku a proto všichni určitě chápeme, jak důležitá je její láska pro nás, pro všechny. A potom je tu vzdělání, nebo další faktor. Poté, co obdržíme tu laskavost, tento dar laskavosti naší matky, tak potom přistupuje další prvek a to je vzdělání, které může rozvíjet správné lidské hodnoty v nás. Ovšem současný systém vzdělávání často klade větší důraz na rozvíjení množství informací, které známe, na rozvíjení našeho rozumu, ale ne tolik na rozvíjení našich pozitivních lidských emocí. Tohle já se snažím zdůrazňovat, když například mluvím ve Spojených státech i na jiných místech, tak se snažím zdůrazňovat, že by bylo dobré uvažovat o tom, jak by se systém vzdělání dal změnit. A s některými vědci se dokonce již podnikly takové experimenty, kdy se zkoušelo, jaký vliv má výcvik v pozitivních emocích, zejména v soucítění, na fungování lidského organismu. A už po několika týdnech se zjistilo, že ty výsledky jsou velmi prospěšné, velmi pozitivní. A tak potom nějaké organizace rovnou se toho chopily a začaly přicházet s konkrétními návrhy nebo plány, jak by se takový systém vzdělávání dal uplatňovat. A pokud tady někdo z vás jsou například učitelé, tak i pro vás je tohle vlastně taková informace, že je důležité, jak přistupujete k dětem, které učíte, a zda je, kromě toho, že je učíte tu látku, kterou je učíte, tak zda je také učíte soucítění. A tam nejde o to, že jim máte povídat o soucítění jako o tom slovu, ale ty děti to musí cítit z našeho jednání, z našeho přístupu. A tímhle způsobem mohou rodiče i učitelé nesmírně přispět k tomu, jak bude vypadat ta další generace, která vyrůstá. A když se nám takhle podaří změnit tu následující generaci, tak se možná někdy dopracujeme i k tomu, že budeme žít ve společnosti, ve které je základním principem úcta k druhému a soucítění. Thank you.
To by byl tedy závěr přednášky, protože pokud někdo z vás máte pocit, že jste slyšeli něco, co dává smysl, tak o tom klidně dál přemýšlejte. Pokud máte pocit, že to žádný smysl nemělo, tak na to klidně zapomeňte. A teď pokud máte nějaké otázky, tak... Já bych chtěl říct, že halou koluje jeden ruční mikrofon, takže možná můžete otázku říct si na mikrofon, jinak už jsme obdrželi několik otázek písemně. Dobrý večer. Jsme občané z Kalmycké republiky, který trvale žije v Praze, České republice. Ptáme se na jeho svátost, chystá se do Kalmycka příští rok, protože v loni jeho svátost navštívila naši republiku a jsme byli rádi zase ještě jednou potkat se v Kalmycku. Not clear. Not clear. Můžete to zopakovat ještě zřetelněji? Dobře. Jsme Kalmyci, které žijí v Česku. A... Dobře, už vím. We are the Kalmykians who live in the Czech Republic, and we would like to thank you very much for being here. And there is also one question from them which says, are you planning to visit the Republic of Kalmykia in the future? Yes, recently I have been Kalmykia, but then sometimes not easy to get visa from Russian government. Ano, já bych velmi rád navštívil Kalmycko. Jediné, co tomu stojí v cestě, je, že je obtížné získat od Rusů vízum. Then there is another question, which is, my son has died, and how should I cope with the sadness? How to deal with the sadness after a child has died? That's indeed very sad. But then, as I mentioned earlier, generally speaking, as I mentioned earlier, now you should be realistic. Already died. Not too much worry. No help to bring child alive. Right? To come back. And I think if father too much worry, then if there is way, the child knows father how much sad. Right? I think your child, I think much sort of anxiety. Child get more anxiety, more unhappiness. But now son already died. But father, although naturally some sadness there, but should not disturb your basic mind, and you should carry your work, your life, normal way. Then the dead child, if there is way to know, they feel much happier. And there is, one sort of, method. If when you face some tragedy, then if there is way to overcome, then no need worry, because there is way, make attempt. If there is no way to overcome, then no use too much worry. It happen. Tak jenom česky ta otázka byla otázka na život a smrt. Zemřel mi syn, jak se s tím smutkem mám vyrovnat? A jeho svatost odpovídá, že to je skutečně velmi smutné, ale že obecně řečeno se musíme dívat na život realisticky a že my všichni jednou umřeme, že to je zkrátka fakt. A když nám někdo zemře, tak už toho člověka nemůžeme přivést zpátky. A pokud ta bytost, která zemře,
pokud existuje nějaký způsob, že ta bytost ví o tom, co se tady s námi děje, ví, co prožíváme, tak pokud si budeme dělat veliké starosti, budeme nesmírně smutní, tak potom i ten zemřelý člověk, pokud by věděl, jak na tom jsme, tak ho to také bude jenom rozesmutňovat a bude to jeho situaci stěžovat, nebo bude ho to činit smutnějším. Zatímco naopak, takže přestože je velmi přirozené být smutný, když se nám stane takováto tragédie, zároveň musíme se na život dívat opravdu realisticky. A je důležité, abychom si zachovali klid mysli, abychom pokračovali v tom, co děláme, tak, jak jsme to dělali doposud, abychom pokračovali se svým životem, se svou prací. A to, pokud to naše dítě o tom ví, nebo ten náš syn ví o tom, co my děláme, tak i tohle bude pro něj důvodem, aby byl šťastnější, než když nás vidí, jak se trápíme. A potom existuje taková jedna praktická metoda nebo rada, jak nakládat s obtížnými situacemi v životě. A sice, když dojde k nějaké tragédii, tak pokud existuje nějaké řešení, jak to můžeme vyřešit, tak není třeba si dělat žádné starosti, zkrátka jenom uděláme to, co je potřeba udělat, aby se to vyřešilo. Ale pokud vidíme, že není žádné řešení té tragédie, že to nejde nijak vrátit zpátky, tak také není potřeba si dělat starosti, protože se s tím zkrátka realisticky už nedá nic dalšího udělat. In your language. Tak další otázka je, vaše svatosti, myslíte si, že člověk může cvičit nebo rozvíjet otevřenou a klidnou mysl bez meditace? So meditation in the sense, analytical meditation. Then, yes, you need analytical meditation for training of mind. But then usually use meditation in the sense just some form of prayer or the single-pointed prayer, or single-pointed concentration, and these are not necessary. Odpověď tedy je, že potřebujeme určitý druh meditace, ovšem meditace ve smyslu toho, že přemýšlíme. Musíme dobře přemýšlet, potřebujeme analytickou meditaci. Ovšem k tomu, abychom rozvíjeli otevřenost mysli, není zapotřebí meditace typu jednobodové koncentrace či takovýchto meditací. Next question. Next question. What about children who didn't grow up in an atmosphere of love and affection? Can they also later in life develop compassion in themselves? I think the mind always can change. So therefore, some may be exceptional case. Otherwise, we can train. Otázka zněla, a co děti, které nezažívají lásku? Mohou tyto děti potom v sobě později rozvinout soucítění? A odpověď byla, že každý v sobě může rozvinout soucítění, že kromě možná nějakých výjimek, se kterými se jeho svatost neměl tu čest setkat, tak každý je schopen nebo má ten potenciál v sobě rozvinout laskavost a soucítění. For example, some prisons in India as well as in America, and I think some in Europe, I think European countries also, I think, some the people, including some religious people, helping prisoner to develop calm mind or compassion, and also the people who take charge of prison. They also get some training of mind or compassionate mind. So eventually, the prison become much more happier. So those, I think here, important thing is the society or concerned people embrace, not rejection, not reject. That I think makes big differences. So again, the training love through love, like that. Right.
Například v Indii, v Americe a myslím, že i v některých zemích v Evropě se již docela dost rozvinulo to, nebo existují lidé, kteří se zabývají tím, že učí rozvíjení pozitivních emocí ve vězení, a to jak těm vězňům, tak i těm zaměstnancům těch vězení. Tímhle způsobem se potom ta vězení jako sama o sobě stávají mnohem veselějším nebo radostnějším místem. Ale o co tady vlastně jde, je to, že proto, aby se v lidech tyto pozitivní emoce mohly rozvinout, tak je k tomu zapotřebí, aby je společnost přijala, namísto toho, aby je odmítala. Yes. Another question is, how can we learn to control our negative emotions? As I mentioned, through training, through reasoning. Not simple, not like this switch, put off and on off, not like that. Through hard work, training, reasoning. No method, not through surgery. If there is surgery way, then much easier. Just lay down and they search. Yes? Otázka zněla, jak se můžeme naučit ovládat negativní emoce. Negativní emoce ovládat je velmi těžké. A není to něco, jako nemůžeme si představovat, že se to dá ovládat nějakým vypínačem, že je buď vypneme nebo zapneme. Ale to, abychom se naučili ovládat své emoce, vyžaduje spoustu tvrdé práce, neustálého tréninku a neustálého přemýšlení a sebeanalýzy nebo sebereflexe. Stejně tak negativní emoce se nemůžeme naučit ovládat tím, že bychom podstoupili třeba nějakou operaci fyzickou a potom už by to bylo v pořádku. Kdyby to tak bylo, by to bylo jednoduché, ale bohužel tímhle způsobem to nejde. Yes. Could you please bless all those beings who are present here so that they are also able to promote unbiased compassion and patience? If these things come through blessing, then from the Buddhist viewpoint, there is thousands of Buddhas and Bodhisattvas. They must bless us, but fail. And also, according to the theistic religion, there is God, must bless us. But still, we are quite stupid. So, our own work, training, personal effort. Otázka zní, mohl byste požehnat všem zde přítomným lidským bytostem pro šíření bezpodmínečné lásky a trpělivosti. A jeho svatost odpovídá, kdyby se tyhle věci daly zařídit požehnáním, tak to by bylo jednoduché. Mezi námi bylo již spousta budhů a bodhisattvů, kteří neustále dávali požehnání všem bytostem a my jsme stejně tady, pořád jsme stejně omezení. To znamená, že skrze požehnání to nepůjde. Ale rozvíjení trpělivosti a laskavosti opravdu závisí jenom na našem vlastním úsilí, na naší vlastní tvrdé práci. Next question. Could you please tell us something about living together with animals and other beings? Because there's not only human beings, but also other beings like animals. How to live together with them? Yes. All sentient beings, I think as far as basic right is concerned, right to survive with happy life. All sentient beings have same right. So now, I think there are some movement in America and also in England. I think they concern about right of animal. I think these are
I think a very noble sort of, noble sort of, what's a movement. And also some concern about extreme way of exploitation, cruelty to the animal, including medical experiment. The other day in America, we see some some discussion about because of longevity. Long life. Long life, yes, long life. So there, one experiment. Again, now the certain sort of positive, cells. So two mice put together, one old, one young, put together. Then the younger one sort of cell help to elder one, so the older one then live longer. First they sort of vague sort of explain, just unite. Then I asked how? Through operation, put together. At that meeting, I expressed, that in any case cannot carry on human being. So such experiment, maybe, I think extreme way may be necessary, but otherwise, these are, I think, too cruel, too much cruel. A otázka tedy zněla, jak máme správným způsobem soužít se zvířaty, protože tu nejsme sami, nejsou tu jenom lidské bytosti. A jeho svatost odpovídá, že v poslední době existují v různých částech světa, a on například sám to viděl v Americe, spousta takových hnutí nebo organizací, které se zabývají ochranou práv zvířat. A takovéto aktivity jsou něčím velmi vznešeným, něčím, co si zaslouží naši podporu. Také jsou tu lidé, kteří protestují proti experimentům, které se provádějí na zvířatech, a proti zneužívání zvířat. Jeho svatost si vzpomíná na to, jak mu jednou někdo říkal o experimentu, který se prováděl se dvěma dvě myši se účastnili toho experimentu, a cílem toho experimentu bylo zajistit způsob, jak se dá prodloužit život. A bylo to tak, že ta mladší, jedna z nich byla mladší, jedna byla starší, a ta mladší měla na pomoci té starší k tomu, aby žila déle. A nejdřív o tom mluvili jenom tak vágně, a já jsem se potom zeptal, jakým způsobem, že ten experiment, jak to vypadá. No a oni mi vysvětlili, že to je zkrátka tak, že se pomocí operace spojí orgány té mladší a té starší, a tak se prodlouží život té starší. Tak já jsem řekl, že něco takového skutečně zbytečně kruté, a že rozhodně by se to v životě nemělo rozšířit, jako aby se to nemělo dělat s lidskými bytostmi, ale ani se zvířaty. Zkrátka zvířecí experimenty jsou opravdu něčím zbytečně krutým, něčím, co si zaslouží, nebo že je velmi dobré, že existují hnutí, která se proti nim zasazují. And also, I think important the promotion of vegetarianism. Promotion of vegetarianism. Kromě toho také velmi podstatné je pěstovat nebo podporovat vegetariánství. Next question. I know that there has already been one question about death, but I would like to ask anyway how we can help other people when they are dying, when they are sick, when they don't have any faith in anything. What can we tell to such people to help them? I think try to develop calm mind, should not disturb. Otherwise, I don't know. I think you should ask those experts. I don't know.
Otázka zní, vím, že otázka kolem smrti tu již byla, ale jak pomoci lidem, cizím lidem v jejich umírání, pokud jsou nemocní, pokud už nic nevěří, co jim můžeme říci? A jeho svatost odpovídá, že nejdůležitější je zkrátka mít klidnou mysl, přistupovat k nim s myslí, která je klidná, která je nijak nerozrušuje, nijak nerozčiluje. Jinak nevím, co jiného se dá dělat. Tak tato otázka by asi měla být položena nějakým odborníkům a to já nejsem. Now last two questions. Is there any possibility how to help people in Tibet, how to set Tibet free? Firstly, I think a study about Tibetan situation and Tibetan culture and also Tibetan history and Tibetan delicate sort of, environment, I think that's important. Then educate more people. Myslím, že důležitá pomoc, která je zapotřebí, je zasazovat se nebo snažit se pomáhat Tibetanům, snažit se šířit informace také o životním prostředí a vůbec prostředí, které tam je ničeno. A kromě toho mám za to, že nesmírně důležité je rozvíjení nebo podpora v vzdělání. Then also our Chinese brothers and sisters, the students or professors or Chinese businessmen or Chinese officials, I think various types of the Chinese, and you should talk and educate them, because their side, they just heard or hear just one-sided information, distorted information. So therefore, they do not understand the problem of Tibet. So that's one obstacle. So educate them. Now, fortunately, more and more Chinese, especially among the intellectuals, now getting more and more awareness, deeper awareness about Tibet. As a result, showing more concern and also showing the sense of solidarity with us. So these are very positive. As a result of sort of clearer picture, as a result of knowing the clearer picture. Aware of the situation. As a result of knowing the true situation. Like that. A stejně tak si myslím, že je důležité vzdělávat nebo pomáhat, dávat informace Číňanům samotným. Dnes již mnoho z nás přichází do styku s čínskými různými úředníky nebo obchodníky a tak dále. A je důležité s nimi mluvit a je důležité jim dávat informace, vlastně je vzdělávat, protože oni sami pocházejí z prostředí, kde se jim dostávají jenom úplně omezené nebo jednostranné informace o tom, jaká je v Tibetu situace. Takže oni sami vlastně nechápou, o co jde. A je důležité jim v tomhle pomáhat, vlastně šířit to vzdělání a informaci o opravdovém stavu věcí. Ovšem naštěstí v dnešní době již vidíme, že i mezi Číňany se začíná šířit jaksi větší zájem o tu tibetskou otázku a pocit větší solidarity s Tibetany. A to je něco velmi pozitivního. Aren't negative emotions a natural part of human life, should we try to suppress them even when we think that we are actually having a positive motivation while having them? Now there is negative emotion, also part of our mind, part of human nature. I think, for example, when we want the knowledge, we have to learn. From birth, we have no knowledge. Through training, through effort, years, kindergarten, secondary, like that, up to university. Through learning, these knowledge increased, acquired. So similarly, you see, these negative emotion,
by birth, from the birth, they are positive emotion as well. But then through training, through reasoning, these negative emotions reduce, positive emotion increase. Otázka zněla, nejsou negativní emoce také přirozenou součástí našeho života a máme je skutečně potlačovat, i když je míníme pozitivně. A odpověď zní, negativní emoce jsou skutečně přirozenou součástí lidského života a jsou s námi od narození, stejně tak jako ty emoce, které jsou pozitivní. A ovšem důležité je, jak s emocemi pracujeme, jak s nimi nakládáme. Stejně tak, jako se učíme od malička se neustále něčemu učíme, chodíme do školky, potom do základní školy, do střední školy, na univerzitu a pořád se rozšiřuje naše vědění a stejným způsobem je třeba pracovat i s těmi emocemi. Je třeba vidět ty, které přinášejí nějaký prospěch a ty potom rozvíjet a naopak ty, které žádný prospěch nepřinášejí, nerozvíjet. So, I really enjoy meeting with you, and I want to express my appreciation to organizer. So you create this opportunity, and also large number of people who come. I much appreciate. And then our translator. In previous time also, so you helped me for translation. So thank. I apologize. I think my talk sometimes is too long. I apologize. Tak. I have just one very short request. Could you please say something in your own language to us, maybe very briefly? I think what use? No use. Oh, then. Ngarang kerang jeje kaboshira chung. Ene ngarang ke samju yawa kaishe kerang zo le shua kukab chung bari. Ene tiwa tiling thane. Do you understand? So I think I would like to mention the few years ago, in Calcutta, in India, there's one Chinese temple. So they invited me. Actually, this is Chinatown. So this is one Chinese temple there, Chinese Buddhist temple there. So they invited me. I went. And there, some Tibetan who reside in Calcutta also, you see, come to see me. So I spoke Tibetan to those Tibetan. The next day, local newspaper, you see, mentioned about my visit in the Chinese temple, then mentioned Dalai Lama spoke Chinese to those Tibetan. So that's quite, I think, quite ignorance. You see, our language, Tibetan, is totally different from Chinese language, and also totally different from Indian language. But as far as the script is concerned, you see, the Tibetan script is much closer to one of ancient Indian script. So the alphabet actually copy from Indian, one of the Indian, or was the ancient language. But the language itself is completely different. So that I want to share you. So when I spoke Tibetan, then please don't think this is Chinese language. Tak
Ještě před tou tibetskou vsuvkou jeho svatost říkal, že ještě jednou je velmi šťastný, že s námi zde může být a mockrát děkuje všem organizátorům a také všem vám, kteří jste sem přišli. A po tom tibetském úseku následovalo, že jednou jsem byl v Kalkatě v Indii, kde je čínská část toho města, nebo místo, kde žijí Číňané v Kalkatě a mezi nimi tam také žijí nějací Tibetané. Mě tam pozvali do čínského chrámu, tak já jsem tady šel a hovořil jsem tam a s těmi Tibetany jsem hovořil tibetsky. Potom druhý den se v kalkatských novinách objevilo, že jsem tam hovořil čínsky. Tak já bych jenom to rád uvedl na pravou míru, že tibetština a čínština jsou dva úplně jiné jazyky, které se nejsou vůbec podobné. A že stejně tak je tibetština úplně jiný jazyk než jazyk, kterým se hovoří v Indii. Ovšem, co se týče písma, tak potom, zatímco písmo čínské a tibetské jsou taky úplně odlišné, tak mezi hinštinou a tibetštinou existuje podobnost, protože tibetské písmo je založeno na jednom starém písmu indickém. A ovšem to je jenom písmo a netýká se toho jazyka jako takového, ty jsou od sebe naprosto odlišné. Tak to bych jenom rád teď uvedl na pravou míru, že když jsem tady teď mluvil, tak to bylo tibetsky a nikoliv čínsky. And furthermore, I think today, as far as the complete form of Buddhism, in order to explain thoroughly, I think Tibetan language, among the living language, I think Tibetan language is the best language to explain the complete form of Buddhism. The Sanskrit language is that language. So otherwise the English, French, or Czechs, Russians, Czech, these are now yet developed fully in those Buddhist terminology. And the Chinese, of course, I think Buddhism reached China, I think 4 centuries before Buddhism reached Tibet. So I always show my respect to the Chinese Buddhists because they are elder students of Buddha. We are younger students of Buddha. We and Mongolians, Kalmykians, we are younger. Chinese, Japanese, Vietnamese, Koreans, they are elder. So usually I respect. I always do that. Meantime, I think language is concerned. I think the Chinese classical language now difficult to understand. The Tibetan language, I think the still there are less gap or less gap between classical language and local language. So therefore, today in 21st century, I think in order to learn complete form of Nalanda tradition of Buddhism, Tibetan language is the best language. That hints you, if you want to complete form of Buddhism, you should learn Tibetan. Pokud se chceme naučit buddhismus nebo učit buddhismus skutečně do všech důsledků, do všech detailů v jeho úplnosti, potom tibetština je proto ten nejvhodnější jazyk. Protože sanskrit je už jazyk mrtvý a co se týče angličtiny, francouzštiny, ruštiny nebo vaší češtiny, tyto jazyky ještě nejsou, nebo ta terminologie buddhistická v nich ještě není dostatečně rozvinutá na to, aby se dal ten celý obsah, úplný obsah buddhismu vyjádřit. A proto je tibetština nejlepší.
Co se týče čínštiny, tak je pravda, že do Číny přišel buddhismus o 400 let dříve než do Tibetu a já vždycky tohle zdůrazňuju a chovám velkou úctu ke všem čínským buddhistům, stejně tak jako buddhistům japonským, vietnamským a korejským a říkám jim, že jsou staršími žáky Budhy než my Tibetané, protože do Tibetu potom přišel buddhismus až o 400 let později do Tibetu a stejně tak to platí potom o buddhistech mongolských a kalmických. Ovšem, co se týče toho jazyka, tak stejně je dnes ve 21. století tibetština tím nejvhodnějším jazykem, protože klasická čínština je již příliš odtržená od čínštiny, která se používá dnes a tudíž jsou ty texty nebo buddhismus vyjádřený v klasické čínštině často velmi složitě pochopitelné pro nás současníky. Zatímco v tibetštině je význam, který je obsažen v těch textech, nebo význam buddhistických termínů stále srozumitelný i pro lidi, kteří hovoří tibetsky dnes. A proto je dnes nebo v našem století tím nejvhodnějším jazykem právě tibetština. A pokud se chcete opravdu naučit buddhismus, tak se naučte tibetsky.